Proč se lidi špatně rozhodujete? Za prvý, špatný produkt. Za druhý, vykutálený poradce, který vám většinou ten produkt nacpe. Za třetí, špatný výběr instituce, se kterou chcete spolupracovat. Raz, dva, tři a jste v průšvihu. Ale kdo to odnese? Vy. Vy jste se totiž upsali. No ne. A nesete veškerou zodpovědnost. Jediný způsob, jak na to vyzrát, je něco o financích vědět. Klídek. Na to, abyste pochopili, jak fungují finanční produkty, nemusíte studovat ekonomku. My vám s tím sekci vzdělávání trochu pomůžeme. Planet. Princip peněz.